Tak moje práce s kartami je taková, že najdu to, co s tebou rezonuje. My spolupracujeme, mluvíme a ty karty ti odkryjou, co s tebou ladí. A jakmile to v tobě zarezonuje, tak víš, kterou cestou, kudy se dát, co je správný, jaký rozhodnutí je to pravý. To je mé práce s kartami. No jasně, tam jsou starosti, úzkosti, jak to bude s těma energiema, jo? To tě k tomu vede. To jako jenom nám potvrzuje, že byla otázka správně položena. Takže teď si otočíme, jak to bude vypadat, když zůstaneš v té kanceláři, kde seš. Ty seš tam prostě rád, no ale je tady ten vyselec, bojí se tý patový. Finančně bys to měl zvládnout v té kanceláři, kde jsi. Teď jakoby prosakuje ta, a to nakročení, ty už začínáš jako přemýšlet, že nakročíš jiným směrem, ale teprve to v tobě jakoby zraje, jo. No. Ty prostě potřebuješ ten impuls, až zjistíš, že tu kancelář fakt svůj musíš pustit. Uděláme zase ten výklad, co jsme dělali teď, jestli je to správný, správná cesta. Ještě 2 minuty. Takže, ty správně. Výborně, to je ta tvoje síla. Jo, to je, jak jsi o ní mluvil. To je ta cesta tvý duše, jo? Takže, první, co je, takže něco, co už nefunguje, Martine, musíš jako z té firmy odstranit. Tak, vytáhni si jednu a hned ji otoč. A pozadí je ten šéf. Jestli si chceš to vzít a zkusit, vyzkoušet. Vlastně ten vesmír čeká na tvůj vnitřní souhlas. Do ničeho tě netlačí. Aha, jo, je tam taková, hele, je to taková hra, tohle, to je trh marnosti, lidi se chodí předvádět. Tam máš obavy, že tě budou soudit a posuzovat. Ty se bojíš toho soudu. Jak tě budou posuzovat?